Slečna Vesna má nezvané hosty. Ty jsi nějak divoká. Jen přes mou mrtvou. To zvládnem. Toho budeš litovat. Jak moc jsi drsnej? Už se nemůžu dočkat. Toho budeš litovat. Jak moc jsi drsnej? Už se nemůžu dočkat. Pomoc! Zaklínači! Jdi do hajzlu, tady nejsou žádný potvory. Na souboj se zaklínačem nemáš koule, co? Drž ho, děvko, já ti ukážu, jak vypadají pořádný koule. Jenže ty o ně brzo přijdeš. Pomůžeš mi? Musím se dostat domů. Samozřejmě. Provodíš mě domů, nebo ne? Rychlost se vždycky vyplácí. Doprovodíš mě domů, nebo ne? Naučím tě jinak zpívat. My ti ukážeme.
Ruce pryč od lidských žen, chcete! Co tak čumíš? Zavřete trpaslíky do rezervací! Schurvený trpaslíci! My ti ukážeme. Co to děláš tomu trpaslíkovi? Je to nečlověk, oholí nebo plnovou. Chce ti do toho. Radši o to vypadni. Bratříčkuješ se s nelidmi, co? Schovej zbraň, nebo přijdeš k úhoni. Zapte toho proměněnce! Řekli jste si o to. Díky, že si to vyřídil s těma psama. Moment, Geralte, to jsi ty? Fuj, do psí mateři. Stalo se něco. Víš co? Snad jindy. Nechceme tu nelidi. Schurvený trpajzlíci. Oholíme ti plnovous. Oholíme ti plnovous. Oholíme ti plnovou, schurvený trpajzlíci. Co to děláš tomu trpaslíkovi? Je to nečlověk, oholíme mu plnovou, chce ti do toho. Tak já půjdu. Pořevička, dětku. Pořevička, dětku. Nech ma být, bo ináč budeš litovat. Slečna Vesna má nezmanělost.
zjevně. Slečna Vesna má nezvané Buď hosty. Buď trochu trsný. Ty jsi nějak divoká. Jen přes mou mrtvol. Jak moc jsi drsnej? Už se nemůžu načinat. Pomoc! Zaklínači! Děj do hajzlu, tady nejsou žádný potvory. Na souboj se zaklínačem nemáš koule, co? Drž ho, Boděvko, já ti ukážu, jak vypadají pořádný koule. Vesnické hádky mě fakt nezajímají. Pašlu tě do hrobu! Ti se vyspa, dětku. Jsem ospalý. Geralte! Musím jít. Promluvíme si později. Pomoc! Zaklínači! Děj do hajzlu, tady nejsou žádný potvory. Na souboj se zaklínačem nemáš koule, co? Drž ho, Boděvko, já ti ukážu, jak vypadají pořádný koule. Jenže ty o ně brzo přijdeš. Ty čupčí, synu! Pomůžeš mi? Musím se dostat domů. Však už jsi velká holka. Určitě si poradíš. Běž, budu v pořádku. Rychlost se vždycky vyplácí. Rychlost se vždycky vyplácí. Mm-hmm.